Jednička to zastaví. Tak dobrý, půjdeme na to. Bod číslo 1. Budu startovat. Před! Takže se připraví lot číslo 2 za 10 vteřin. Pojďte dopředu. Trojka taky dopředu. Za 5 vteřin. 3, 2, 1. Teď! Trojka dopředu. Pojďte trojka dopředu za 10 vteřin. 5 vteřin. 3, 2, 1. Před! Pěkně jsem to udělal, co? Pěkně jsem to udělal, pěkně. Jo. Pomalu si nejběží, co? Pomalu si nejběží. To funkají žáby. Mám je, co to je, když mu posad. No. Já se ji zastaví tady, vole. Víška mám. Já si ale neřeším mu to, vole. Ne, tak když to víte. On jde co něco úplného, než to si myslím. Přátelé, bylo odstartováno první jízda v intervalu 15 vteřin, už probíhá. Vy můžete sledovat na trati souboje posádek Dravé saně, což je nejrychlejší ženský tým, šampionky Lipenské přehrady. Za nimi jedou Modré rybičky a Hanace Kids, což jsou ti nejmladší z vodánského oddílu z Českých Budějovic, Hanace. No a připravovat by se měli týmy Outdoor Klub Hanace, což jsou ty starší, dračí jezdci České Velenice, Škodováci a všechny budou hnát před sebou Satani z Doubí, který chytře jeli domů, tam se vyspali. Musíš sedět, Niky. Nemůžeš jít dolů. Přečetli si noviny, podívali se na ČT24, kde teďka live probíhala tryzna z Terezína a už jsou tady. Niky, nedrbej. No, holky závodí. No, hele, jak pádlujou. Jak jim to jde? Tady nám to někdo houpe. Jo, tak stane, ale ne, máme kolem a dojedu, tak to jak když to nestát. Přátelé, tak vy už můžete sledovat Dravé saně, které velmi dravě mají za sebou první obrátku, jedou do druhé obrátky a pak se pojede do cíle. Je vidět, že kilometry jim svědčí, děvčata vypadají ve formě, krásně svěže si užívají tu nedělní jízdu tady na hladině Lipenské přehrady. Další jízdě budeme svědky světové premiéry, kdy dračí Zavolej rybičky do toho. pojedou po Zavolej rybičky do toho. 1 kilometr. Zavolej. A vyloženě se těší. Aha, jo. Tak a teď budeme sledovat druhou obrátku Dravých saní.
Hrozně zaťatý. Jo, víš? Ale celý to bohdou takhle, co by podal Vojku. Tak a teď už se jede do cíle, tohle je finish pro posádky. Počkej, seď. Ale že je třeba 10 metrů za tou Vojku, Tak a právě jste protli cílovou línii. Máte to za sebou. Hanace Kids z lodí číslo 3 na trati udolali modré rybičky a blíží se do svého cíle. Tam nejsou, tamhle jsou, už pojedou. A máte to za sebou. Teď už jenom modrý rybičky, nejmladší posádka, místní potěr dračí. Se svým kormidelníkem Honzou Weberem, který se typicky, tak jak zástupce asijské kormidelnické školy ví, pohupuje v rytmu. Sledujte práci jeho nohou. Je to opravdový technik a srdcař, tak a dovedl svoje modré rybičky. Jsou šikulky. Děkujeme. Za malý okamžik se dozvíme i výsledné časy. Jeden ze 4 rozhodčích ty časy přinese sem, zapíšeme na výsledkovou tabuli a my už můžeme zdravit Dravé saně, které jsou jak jinak opět ve formě, jedou na té vítězné vlně a dneska potvrdí pozici nejrychlejší ženské posádky i na 1 kilometru. Tady dneska vůbec nic nepodcenili, protože jedou sami jako ženská posádka, takže tady se nemůže stát chyba. Chtěl jsem pozdravit i Káju Trojáků, ale ten pořád... Výborně, rybičky, dobrý! ...mezi Lipnem a Vyšším Brodem, takže na kormidle jel Péďa Ksovíčko.